Ahoj, tady Arvenka a vítám vás u svého 19. let's play ze hry Outlast. V minulém díle jsme se dostali sem. Tady zase někdo otevřel ty dveře. Já to asi stejně budu muset těma dveřma jít. Já si pamatuju, že jsem lezla tady po nějakým... Jo, tam je odtud jsem skákala, sem, protože tady byl klíč a bylo to tu zamčený. A ten hejzel se tady někde schoval a nechtěl mě sem pustit, protože jsem to musela obcházet a teď utek a zavřel, otevřel mi dveře a on mě pořád zavíral a otvíral. Kdo se v tom má vyznat? Prostě já tam teď musím jít, protože on tam... Ne, protože on tam někde je. Já tam musím jít, abych se odsud dostala, protože tady to neumím přelejst. Umím to přelejst! Tak si uděláme zkratku. Já jsem... A máme rozbitou kameru, na to jsem úplně zapomněla. OK, takže teď zkusíme jednoduchou věc. Prostě to přelezeme, spadneme dolů a nějak odsud utečeme. Já vůbec nevím, kudy to vede ven, odsud, ale to zjistíme, takže... Takže jdeme na to. Ne, počkej, ale jako... Já chci skočit dolů, pust se! Ne, ono to asi možná nepůjde. Tak ještě jednou. Pust! Ne, nejde to. Takže já si stejně fakt musím tady tudy. Takže... Ať neblbne ta kamera, mě to děsí! Tam nejdu. On mě praští ze zadu. Já se podívám, jestli tady není schovaný. Ne, vypadá to, že není. Takže pokud já tady vlezu do těch dveří a on se najednou za mnou spavne, tak prostě jsem to nemohla ovlivnit, protože tady někde schovaný ve skutečnosti není. Zavřem. Ne, takhle! Ježíš, přestaň blbnout! Zavři! To je všechno vrže! Ježišmarja, já myslela, že jsem ho viděla teďka. Tak. To je v pohodě. Protože já teďka skočím dolů a on tam nebude. Můžu pomoct. Já už to nechci zase hrát. OK, nebojte. Stačí, že se bojím já. Sem to nejde, já nevím, co mám dělat. Já to budu muset projít tam dozadu. Proč? OK, to dáme. Tak poběžím. Nebojte se, to bude dobrý. Musíme naplánovat cestu. Jo, dobrý, tudy to bude. Já nic nevidím! Dobrý! On za mnou nejde? Ukládám. Uložilo se to, utekli jsme. Co mám dělat teďka, kam mám jít? Proč je tady pořád ta zlá muzika? Počkej, to je ten brácha s tím mečem! Já myslela, že jsem ho zabila, nebo že se mu něco stalo. Pomoc! Já nechci zase utíkat! On zavřel! Proč jsi zavřel? Já tě vidím! Ty hustý, já s kamerou vidím přes ty dveře. Koukejte. To je dobrý.
OK. Proč je tady taká muzika? Já si teď... Já se bojím kamkoliv jít. Nebojte, to dáme, to prostě... Ta muzika je prostě divná. Já si nejsem jistá, jestli chci ty dveře zavřít. Já sem jdu a nebudu je zavírat, abych když tak mohla hodně rychle utíkat. A prej jsem slyšela, že už se hodně rychle blížím ke konci, takže hurá, hurá, já už chci ten konec mít za sebou. A ano, ptáte se strašně často, budu natáčet ten datadisk, nebo co to je, DLCčko, nebo já nevím, co to je. Proč tady všude jsou? Půjdou po mně? Ty, jestli jich půjde po mně 5 na 1, tak já jsem mrtvá i v reálu. Já umřu, já budu mít šok nějaký z toho. Tak já tam nejdu, když tam stojí, že? Tam nejdu, slyšíš mě? Já se jdu podívat sem. Zamčeno, koukejte, hele. Tak já tam jdu. Tak já tam jdu. Mně nic jiného nezbývá. To on tam prostě šel a zavřít, zamčel ty dveře, jo. A do venku nikdo nechce. Si začíná zvykat, že mě nikdo nechce. A to vypadá, že on by po... Ne, on po mně půjde, je tu divná hudba. Já nevím, a třeba je hodnej. Já radši nechám otevřeno. Třeba je to ten... Proč tu je tak... Jsou ty dveře, kudy jsem... Ne, tam... Jo, aha... Zůstaň. Třeba je to ten, za kým jsem měla jít? A třeba taky není. Já nevím, ale ta hudba nevypadá na to, že by měl být hodný. Proč tam nemůžu vylézt? Tak, dobrý. Ne, to jsem nechtěla počkat. My už nebudeme mít ty baterky. Tudy. Je! A tudy, tak ne. To nikam nevede, počkej, dnes... Proč to tu je? Může mi někdo vysvětlit? Proč to tu je? Mně se to nezdá, ty budou nějaký... Ty... Čáry máry. Já tam za ně budu muset jít, podle mě třeba je hodnej. Co děláš? OK, jdeme za ním. Kadíme na to, jdeme za ním. Ještě se podívám na druhou stranu. Ne, tady nic není. Obraz. Tady něco svítí, to je hrníček. OK, jdeme za ním. Jestli po mně půjde, tak se leknu a půjdu na záchod. Dobrý den! OK, já si nejsem jistá, jestli to má být on nebo ne. Ale já mám dojem, že on neměl nic s pusou. Kam mám jít? Halo? Jako vážně? Já nemám tušení, kam mám teďka jít? Možná jsem určitě. Hej, byla jsem doteď u tebe, jestli kdybys na mě chtěl dělat nějaký to, tak už si dávno měl, mohl, protože jsem stála přímo za tebou. Mně se tu něco nezdá.
kulečník. To je jenom kulečník. Prš, tady jsou všude divný lidi. Já chápu, že jsem v blázinci, ale oni to přehánějí. Tak, zavřem se tady. Zkusíme najít baterky, já si nejsem jistá, jestli to ještě... Jak to, že jsem si ho nevšimla předtím? Já si udělám screen, to vypadá epický, počkat. To bude dobrý, kámo, neboj, ty se vyšetříš, tady už to, budou za chvíli mrtví všichni tyhle zlí lidi, protože zabiju. Já myslím, že tady už baterky nikde nenajdu, protože podle všeho, jestli jsem na konci, tak je nebudu potřebovat už moc. OK, tady očividně, počkat, možná v koši, ne. Že by někdo třídil odpad a řekl si, ty baterky už určitě někdo potřebovat nebude, i když jsou plný. A vyhodil by je do koše. Ne, tak to se nestalo, protože v koši nebyly žádný. Tak jo, tak teda jdeme sem. Tenhle ten se na nás určitě neotočí. Jak ukládám? Omlouvám se, pane. Máte tu díru ve zdi, já jsem jenom ten inspektor a zkoumám díry ve zdi. Věříte mi? Máte to? Něco s telefonem. Tak nazdar. Dobře, já mám také pocit, že tady nemám bejt. Ne jako, že tady mám bejt, ale že mě tu někdo bude honit. Tady nejsou dveře. Tady na mě něco bafne. Já jsem strašně to... Jak si to říká? Že se bojím všeho. Já se bojím úplně všeho. Tak, necháme otevřeno a když budu utíkat, tak uteču na záchod. Ty se modlej jenom, to nic není, to se jenom modlej. Oni po mně nepůjdou. Došla mi baterka. OK, mám jich ještě pět. Ještě vyměníme, ještě máme spoustu baterek. Když já si myslím, že tam jednou budou dokumenty, já si chci přečíst dokumenty. Buď hodnej. Víte, je hodnej. Stačí říct, ať je hodnej a on je pak hodnej. Oh, nice! Nemusím jít ani tam dozadu. Já tady uteču. Ježišmarja, já tady uteču oknem. Ty blbá voda. Zůstaň na místě! Jo, tak oknem neuteču. Já bych se dostal jen do zahrady a tam jsou duchové, tam... Prostě tady je hromada lidí, kteří nic nedělají a já úplně tuším, že až si na to zvyknu, tak některý z nich na mě prostě vyskočí. To tak prostě je, vždycky to tak je. Neskákej. Já si na to nezvyknu, já si, ne, prostě mým úkolem je si na to nezvykat. Já se bojím. Očividně mám mít podle šipek, asi. OK, a hezky jsem to obešla celý. Tak jo, takže tady aspoň doufám v to, že tu bude ten pan, který mě celou dobu tady schání. To jsi udělal ty? Tak je počmáraný, tohle to aspoň vypadá dobře, ale tohle to je fakt šmáraný se, styď se za sebe. Já myslela, že jsem jednoho z nich zabila. Cože, jak připojíme k Wall Riderovi? Já se nechci k ní... Já se jich bojím. Omlouvám se, jestli jsem vám něco provedla, ale upřímně si to už nepamatuju. Já si nic nepamatuju, nemůžete mi udělat něco za něco, co si nepamatuju. Koukejte, jak zavřu dveře.
tak se na mě mrhnou ze zadu nebo něco. Tak ne. Já jsem prostě paranoidní, to je tento slovo. Už zavřeli. This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. Proč jsi na tom kříži? And here it is. You will watch and recall. Já nebudu sledovat žádnou smrt. And together we will be free. You are no longer in danger. We fix the fear. It will take you to freedom. We will all of us. Jaký výtah? Normální mluví fakt o normálním výtahu. Ne, počkat. OK, mě tohle to prostě mi přijde úplně ideální chvíle na to ukončit. Prostě já budu strašně zlá a ukončím to teďka a zase v příštím díle se můžete máte na co těšit a já jdu rovnou natáčet další díl, pokud se jich zase natočit víc, ať vám vychází následující dny spoustu videí a ať máte pořád na co koukat každý den aspoň jedno video. Doufám. Teď jsem zase asi 5 dní nenatáčela, protože byly nějaký problémy, takže bylo hodně co řešit, ale teď zase mám čas, takže já vás to ukončím. A pro ty, co nevíte, co se stane, tak si musíte počkat na další den, až vydám další díl. Tak jo, takže díky za sledování a mějte se zase u dalšího dílu. Ahoj.